zavedena je náhradní autobusová doprava. Pro cestu do oblasti Holešovic využijte cestu na tramvaji ve stanici nádraží Holešovice. Sledujte prosím informace ve stanicích metra na dotčených zastávkách povrchové dopravy nebo internetových stránkách www.dtt.cz. Děkujeme za pochopení. Dear passengers, from Monday, the 36th of September until the 15th of December, there is no cross service between Lotaska and Jelinska in both directions. Replacement cross service is provided. Open this train for all service.